Okay, tschüss Leute, jetzt mal wieder mal sehen nach das Sudoku. Was to dost po dlouhý době, bude to po dlouhý době lehký. Tak omlouvám se za stíny, ale on mi, protože kdo neví, tak jsem levák. I když hraju v fotbal jakoby prtavou z těch, třeba se snad okáně v fotbalu nebo celkově tě tak s kým třeba jenom hraju a nějak mě jako nezná, tak jsem levák. A on mi, co musí tata přendat, on mi vlastně dal já to tluštit, tak by to, abych ten nekecal. Tak on mi vlastně prostě koupil, nebo prostě mám novou jakoby tampičku a on mi to musí přendat na prostě jakoby na prtavou stranu, aby když píšu takhle, tak to svítilo, nedělal ty stíny, jo, tak teď to musíte zvládnout. Jako absolutně mi to nejde, jo, co se budem. Come on, so yeah. Co trojky, jo, to tady je jenom jedna, tak to asi úplně ne. Sedmičky je málo, no jedničky, dvě, jste. Co nesmysly. Tu na tady, tu, ta vypadá lehčí. Tam tu si nechám někdy na potom. No, tak jsem si myslel, že je odjel těhčí, ale zatím to teda moc nepadá, no. No tak. Teď to je přesně důvod, proč natáčím vždycky je velmi lehký, jo. Tady ho máte. Hrozně dlouho, ale trvá. Já nevím proč, ale mě fakt to tolikrát. Ty střední jdou fakt líp než ty lehký. A tady vlastně vidím pětku. 4, 2, 3, 4 a 8. Já jsem myslel, že tady ta čtyřka aspoň je. Aha, tak asi není, no. Tady vidím trojku, tak
Tady je taky teda trojka v tom případě. A takto líniu, takto líniu a takto líniu. Nebo linii, no i tak chcete. Tak to ne. Já si tady trochu pomůžu, co to je lehká 14. Tady vidím 4, 2, 8. Pět. No a jo, zase 9 a 9. Já pak vždycky se takhle pomůžu a najdu tam nějaký číslo a když ho najdu, tak si tu vědomím, že jsem ho mohl najít sám v pohodě úplně. To jsem typický já. Dobrý, na 7, ty vole. No tak to vpěte vpřed, jo. No tak to ne, to. To ne, tohle, to ne, to ne, to ne, to ne. To je jako vyloučený. Tady zkusím 1, 2, 3, 4. K 5 a 8, no to k tomu můžu. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A 9! Nechcu! Úplně k ničemu. Úplně na kel, to je úplně na kel. Počkej, tak se takový, počkej, co tady chybí? Chybí jedna, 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 čtyři, 7, 8. Sedmička bude tady. Tak, jednička. Jednička bude. Tady bude teda v tom případě 1, 7. Čtyřka. Dneska bude tady. Ne. Šest. Šest bude tady s tou devítkou a teda 4, 8 je tady. 6, 9, 4, 8, 1, 1 vlastně se 7. To bude 2. Tři. Dva, teda. Tři. Tak. Máme 4, 8. Jo, to je furt tady debilní. No, teď koukám, jak bude všude scházet 4, 8, hele. To, o cože jo, tady možná, tak to je 2, 4, 8, no, 4, 8, že jo. Tady mi teda nic neřekne, 3,
4, 7, 8. No, to ne, no. A tak tady jedna, jo, jsem ještě dělal. Šestka s devítkou. Kde bude šestka? To bude osmička. Devět, sedm, čtyři, tohle máme komplet. Raz, dva, ty jo, tak to asi... Jo, no. Tak je, ty bude čtyřka, no ono stačí přijít a pak už se to dá, no, ale... No, vidíš. Už mi to bude. Já zkusím tady, co stojí jedna, sedmnáctá, zblátá. No, to už dokážu tady. Jedna, tady to je dva a čtyři, mi říkáte. Nebo já to říkám, já tak. Ačkej, jedna, dva, tři, čtyři, pět, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, jedna, dva, tři, čtyři, pět, osm, osm, pět, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jedna, dva, tři. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Osm. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A mám to, že jo? Oh, tak to no, no, pak to nejdu, je vždycky easy, no, ale... Takže já doufám, že se vám teď to video líbilo, pokud jo, házejte lajky, odběry a u dalšího videa zase čau.